muž, a to konkrétně Pavel. Pavel! Vítáme Pavla! Dobrý večer. Pavla dáme, už to cítím. Prohlédněte si Pavla. Čím Pavel může být, začneme u muže, který zná kohokoliv. A ano. Leckdy je tím až překvapen, začneme u Ondře. A to bude to chyták a já už jsem to celý přečet, Libore, protože Pavel je kolega Michaly, to kaskader. Kaskader. A to by totiž nikdo nečekal a tak to je. Aha. Dobře, co si myslí Miloš? Já si myslím, že pan Pavel má takový studený pohled. Nenechte se rozhodit. Je to mafián. Profesionální mafián. Já si myslím, že pan Pavel bude šéfem nějaký ochranky. Šéf. To profesionální prostě ochranka. Jasně. Ochranka, co si myslí? Kevin Costner chudý. Já si myslím, to je jako, že vlastně tak nestydí se, jo. Jsou ty v tom supermarketu, jo. Já si myslím, že se tak jako nestydí, tak jako zvyklej na lidi, jo, že je trafikant. Pana Pavla to tady evidentně baví. Hluboka se nadech. Ne, že by v Bruselu seděl někde odbočený, ale normálně má trafiku. Trafiku. Jo? Prodává no, tedy noviny. Trafiku. Takovou tu dobrou, kde má ty dobrý tabáky, dobrý doutníky. A takový... takovou tu dobrou, kde komunikuje s těma zákazníkama často. Já myslel, že Daniela může doplnit taky trafikanta a toho politického v podstatě. No. Je už je v 77. dozorčí radě. Jestli by to nevadilo, mám trošku jiný typ. Ano? Já si totiž myslím a vycházím taky malinko z toho pohledu, jestli vy nebudete v patologii dělat patologii. Jste takhle jako rezignovaný. To je ten, který se na tebe dívá jako poslední. Hlavně... To je ten poslední pohled. Pavlova manželka potom doma, prosím tě, jak ses to tam tvářil, podívej se, co si typovali. Tak já mám doma patologa! Já ti furt říkám, usmívej se. No. A když jsi v televizi, tak se usmívej. Takovej sympatický jsi byl, když jsme se brali. Říkala ta paní z televizi, říká, že jsi patolog. Já si nemůžu žít. Uvědom si, že patolog je poslední člověk, který je... Který se na tebe kouká. No právě. A uznale takže... udělá. Je... A hezky, jako, hezky ale se kouká, pan Pavel. Jednoho patologa, to je velmi vtipný člověk. Mm-hmm. No, že není to... Jako... jak Pavel. Suchár. To z vás, pane Pavle, z toho se nic nedělejte. Omluv se. Určitě. Tak omlouvám. Rozstavit... A teď nevím proč, ale jenom to dělám. Oni neuhodli nic zatím, takže Pavle musíte... Z vás udají patologa, rádi by. Ale možná ta indicie to potvrdí. Jaká je? Horní i dolní. Horní i dolní. No, futrál, že jo? Ne, horní i dolní, že když tě rozjede vlak, tak pan Pavel tě umí slepit dohromady. Vy se rozhodněte, jestli chcete hádat, tak se nedívejte na televizní obrazovku, protože tu profesi, kterou Pavel vykonává, ukazujeme právě teď. Pavel se rozmýšlí, kdo že začne z těchto nesmírně milých, známých tváří, které hádají. To jsem zvědav, jak jste se rozhodl, Pavle. Kdo začne? No původně jsem myslel, že dáma, jasně, ale omlouvám se, jasná volba je Miloš. Ano, tak. Jasná. Já si myslím, že Pavel by mohl být nějaký jako extra specialista, dentista. A ta otázka? Má vaše profese něco společného s chrupem? Ne. Pracujete v interiéru? Ano. Sám? Ne. To mě uklidnilo. Vy něco vyrábíte? Ano. Vyrábíte něco, co se dá následně prodávat? Ano. Je to produkt, který já si můžu běžně koupit? Ano. Takže já si ten produkt koupím a pak s ním... Pak ho sníš. Pak s ním. Pak s ním půjdu domů třeba, že si ho dám doma někde? To, si dám domů s ním asi. Hele, záleží na to, co máš pak po tom nákupu. Přesně. Jestli máš kafe s kamarádkou, tak nejdeš hned domů, ale jdeš s ním na kafe s tím produktem. Třeba. A to je asi blbý, viď, když bych tam šla. Řekl bych ano na to. Dá se s ním mít i domů. Jako... Dá se s ním mít i domů. Není to ostuda. A když to přineseš domů, no tak... No mě jde o to, jestli je to třeba dekorativní. Dekorativní bych teda... Řekl, že ne. Určitě ne. Je ten výrobek, který vyrobíte, poživatelný? Ne. Ne. Tak já bych se zeptal, jestli ten produkt, o kterém se tady zatím marně bavíme, jestli je praktického charakteru? Ano. Bavíme se o produktu, který je finančně náročný?
Neřekl by. Já bych taky řekl, že ne. Materiál, pojďme materiálem. Mě by zajímalo, pane Pavle, jestli ten produkt, který vyrábíte, je z nějakého nerostného materiálu. Ne. Je to dřevo? Ne. Hmm. No, anebo plast, horní i dolní. Ještě něco určitě bude. Třeba. Hej, pokoj, nic už není jinýho. Ty jsi se ptala, vidět, jste nás s Pavlem dost pobavili. Ano. Ty jsi se ptala, jestli si to můžeš koupit. Já dokonce s tím můžu jít na kafe s kamarádkou. Můžeš s tím jít na kafe s kamarádkou? Můžeš, no. A není to končetina, není protetik? Co? Je použita látka při tom výrobku, na tom výrobku? Ano, je použita látka. Obleky, šije obleky. Horní oblek, dolní oblek? Ne, horní část, dolní část. Horní, dolní, sáčko, že, kalhoty. Že oblíkneš vlastně tě... A když jdeš na diskotéku do horní, dolní, tak si vezmeš oblek od pana Pavla. Ježišmane, já dneska jdu do horní, dolní, no tak to dáme kostku. A bez motejla, jenom v triku a k tomu tenisky. Pošlapaný. To bude. Ale takže jsme u látky, to je dobrý. Ale na diskotéku v obleku? No, je v tom použita i umělá hmota? Není. Využijou ten produkt, který vy máte, nebo kterým se živíte, využívají to sportovci? Byl bych hodnej, já řekl, že ano. Já bych řekl, že jo, taky. Tak ano i plavky, ještě to můžou být. Horní díly, spodní díly. Já to mám rád celotělovky, jo. Ale? Ale skandálně vypasované. Já, když už není zbytí, tak i bikinou nepohrdnu. Dobře. To je to tvé druhé. Má ten produkt cosi dočinění s modou? Ano. Hodem dobrým dolní. Směrem. Jo, ale moda. Plavky nejsou možná plavky nejsou horní i dolní část plavek. Ano. A to se tak říká, horní i dolní část plavek ano. Přece. Ano. Takže se zeptej, jestli to je zubař. Mám pocit, že po tom, co se dostali sem, přichází ta klasická otázka. A my dva se známe? Jo, ale většinou je to kolem osmičky. Jo. Pozor, to furt není od věci. Pořád můžu jít... Viděli jsme se my dva někdy v plavkách. Ne, ptal se. Ne, to bylo jenom tak můžu, jako... Ale bacha, pořád můžu jít na diskotéku do horní dolní. I takhle. Ne. Má ten produkt, který vás živí, blízko k vodě? Ne. Takže plavky můžeme škrtnout. Plavky škrtáme. Tak je to triko a tepláky nějaký, nebo já nevím. Tepláková soukrava. Je to tedy, to, čím vy se zaobíráte, je nějak, textil, který se běžně nosí? Ano. Ano. Je to textil, který je pohodlný? Ano. Jsou to pyžama? Ne. No a nebude to teplákovka? Máme 10. Pletení, no. Fílko pletení. A trenky. No a co kdyby spodní to... Prádlo. Spodní prádlo, co kdyby to bylo spodní prádlo? Vždyť tam přece... No. U podprsenek máš vzadu ty kovový. Počkej, to je, zeptej se obecně na spodní prádlo, to je dobrý. Jo. Jenom 10, jo, říkám. No. Je to běžný, já vím, je to běžný. No, ale to je běžný. To tam, bouchni to tam. Vyrábíte spodní prádlo? Ano. Ano! To se nám teď nerozsvítí. Pavel Hrsta je skutečně mužem, který společně s dalšími kolegy stojí za výrobcem spodního prádla. Ten výrobce je z Chrudimi, ta firma se jmenuje Citizen a řekl bych, že máte vlastně, abych se nebál, že to je světový unikát do jistý míry, že se vám podařilo vyvinout něco neuvěřitelného. Je to tak. O co přesně se jedná? My jsme tři nějaký kamarádi z Chrudimi a více jak 10 let jsme blbli s nějakou technologií a dokázali jsme vymyslet materiál, který se nešpiní a není na něm vidět pot. Není na něm vidět to. My se můžeme podívat přímo na to, o čem dobrý. Mluvíme. Ale je to fakt věc, která je od nás celá světově. Takže jestli dobře chápu, tak to všechno začalo na tričku. Začalo to na tričku. Pozor. Teď to uvidíme názorně. Tohle je... To je pipeta ještě a v tom je voda. To je test na covid, ne? Ne. Takže když se během dne něčím pokydáte, tak to funguje asi takhle. Nevím, jestli to vidíte. Vidíme. Páni. Takže ty knedlíky se svíčkovou, ty takhle utřete a nebude na vás nic vidět. To normálně dělá kuličky z toho. Ano, a je to bavlna. Je to bavlna, jo. Ano, a ta druhá finta je, že když se zevnitř propotíte, tohle teda je spíš hodně voda než propocení, tak to z druhé strany není vidět. Protože kdybychom řekli kouzelník, tak vlastně to je taky... Počkejte, takže chcete mi říct, že v Chrudimi se vymyslelo něco, co vlastně může celosvětově vymazat koláče?
Ano, v tuhle chvíli to nikdo na světě neumí vyrobit, jenom my. Takže mizej koláče. Konec koláčů. Konec koláčů. Konec koláčů v Čechách. Stop koláčů. Stop koláčů, to je fakt. Dobře, a tak to je to tričko, ale i to, a to spodní prádlo předpokládám na úplně, diskotéce. Úplně stejný vlastnosti. Počkejte, já se omlouvám, ale ty jsi si uvědomil, že to kazí mojí vizi diskotéky v Horní Dolní, protože tam to máme všichni, jako tam poznáš chlapa podle velikosti. No ale pozor, teď už je konec. Je konec. Je toho konec. Na to spodní prádlo, tam si asi umíme představit tu praktičnost tohle z toho, že samozřejmě víme, to je mužská záležitost, že jako leckdy, že jo. Jakože když ho blbě oklepem, jo? No, tak jsem to chtěl úplně ne takhle, že, ale vy jste to rovnou to, tak to tady i tady je tam. Chcete mi říct, že v Chrudimi vzniklo něco, co zamezuje vzniku takzvaného sluníčka? Ty tomu říkáš sluníčko? Říká se tomu vepředu sluníčko, vzadu škrtátko. No to tak byla taková dětská poučka. My jsme říkali vepředu mapka, vzadu škrtátko. Slyšel vzadu dýňově kvítek. Kvítek. No tak, no to je, tak, no a jak jste, jak dlouho teda vám trvalo, než jste na to přišli? A jak jste na to přišli? Trvalo to dlouho a v podstatě celý to vzniklo u piva. No, tak jsme Češi, jsme chlapi, máme rádi pivo a u toho piva vznik nápad vyrábět něco unikátního, ten textil posunout dál. Takhle mimochodem vzniklo Inkognito, když jsme byli podobně. U piva vznikají skvělý nápady. Fakt vznikají skvělý nápady. No a když vezmeme ty druhy, tak toho spodního prádla, co všechno vyrábíte? Vyrábíme, tady mám vzorek pánských boxerek. Má si to někdo z nás zkusit tady? Ne. Ale funguje to víceméně stejně. Vyrábíme dámské kalhotky. Ty produkty jsou ještě zajímavé v tom, že na bavlně jsme zvládli antibakteriální úpravu. A tím se zajistí, že trošku se utlumí to pyžmo v té dané lokalitě. Zvaný zátuch. Prostě takzvaný, že to je voňavka. Ano. Tak, jak je to s praním? Protože tohle je teda, na to se můžeme povědět ještě jednou, jestli můžu poprosit, že byste tam ještě dal kus vody, mě se to strašně líbí, že esteticky. Já se musím nabrat zpátky. Jasně, naberte zpátky vodu. A jede teda. Došle, no. Ale já v tomhle chci chodit na pivo, protože ne. Na ně vždycky bylo poznat, co jsem. Ty jsi měl zelenou, ty prase, právě. Jak je to s tím praním? No třeba v pračce. No. No a normálně obvykle, no, na nějakých 30 stupňů s běžným pracím prostředkem. No, my děkujeme za tohle představení a je skvělý vidět, co v Česku vznikne. Znova opakuju, Chrudim a společnost Citizen a tahle revoluční záležitost, jak říkáme, konec koláčů a k tomu ještě i to spodní prádlo, protože je jasný, že tam ta praktičnost je jasná. Tak ať se daří co nejvíc, pro každého z vás je zde dárek. Jo, že Pavel Hrstka byl štědrý a je to teda unisex, to znamená tu podprsenku normálně můžete nosit všichni. Ne, je tam tričko a samozřejmě spodní prádlo. Já děkuju moc krát za to, že jste dorazil, že jste nám představil to, co děláte. Ať se daří a klobouk dolů. Naším hostem byl Pavel Hrstka.